Takže čau všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude takový menší vlog, jedeme teda na jeden den do Rakouska, takže se vám tam budu snažit něco ukázat, takže doufám, že se vám video bude líbit. A pojď. Fyziku trochu. Pojď. Daniel. Jsme přijeli a 11 hodin, takže jdeme lyžovat. Nemá. No, máš nedojezený. Mám to Armdudler. Když budete někdy v Německu nebo v Rakousku nebo tak, tak si tam dejte Armdudler, protože je to nejgrabrý. Je to hezký, jedeme už domů, ale právě jsme se ztratili, takže nevíme kam jít. Když se nejde smát, já mám tak omrzlou pusu. A teď nemůžeme najít taťku, takže jsme ztratili i taťku a ztratili jsme se. Jdeme si pro Almdudle. Takže dobrý. Na benzín. Tak půjdeme zpátky. Au. Když už jsme trefili, jsme na lanovce a jdeme jo, a hlásí se orem. Ježi blbá. Jo, ty máme spadla. No karma, ale tak to by tam nespadlo. To bylo dobrý. Mě by hledej auto. Tam máme až tam auto, děláš prdel. Až tam. No tak tam asi nemá. Jo, máme tam. No. Budeme šlapat. Tak to chci vidět šlapat teda. No. Ne. Orel vrací. Uf. Jdeme domů, takže super. Ježíš, dímu na ruku. Oh, tam jsme lyžovali, Sáry, když je to tady. Nebo někdy tam. Přesně, ale někde tam už. Hej. Jsem se mnou tam nechal. Máme Almdudler, takže jsem šťastná. Teď jsme se stavili ještě do Mekáče a teď už za chvilku budeme doma asi za hodinu nebo za hodinu a půl. Takže teda jsem hrozně unavená. Spala jsem v autě asi hodinu a jsem taková, jakože po té cestě rozcuchaná, tak toho si nevšímejte. Každopádně jsme u konce videa, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mi můžete podpořit lajkem a pokud byste nevěděli kam jet, tak se na ten čtulek určitě podívejte, protože to tam bylo hrozně hezký. A bylo to takový kratší a takový, jakože nevím, jestli úplně pro vás záživný, ale chtěla jsem vám aspoň něco jakože zdokumentovat. Takže doufám, že se vám takovej menší výlet líbil. A to jsou vaše videa třeba u dalšího výletu. Ahoj!